Ahoj, takže já vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru Minecraft s modem Pána prstenů. Tak dneska, jak jsem slíbil v minulém díle, se podíváme trošku kolem tady po světě. A jinak, teď jsem si přečet komentáře pod minulým dílem a ano, někdo mi tam radil, že uprostřed těch velkých věží, co jsme minule byli zkoumat, jsou spawnery na orky, takže nic není špatně. Ale... No... Tak to by mě asi nenapadlo, že tam jsou spawnery. Takže... Já musím zjistit, co si vezmeme sebou. Vezmeme si sebou asi sekeru. Lopatu příležitostně. Šípy. No tolik ne. Ale to bude stačit. To brnění nemám na sobě, to je dobře. Takže se ještě skočíme nahoru. Tak, krumpáč si vezmeme určitě. Pár šípů, tady mám ty. No tak to si můžeme vzít. Budeme potřebovat šutry nějaký. No. Tohle si něco vezmem, i když to si tam můžeme natěžit. Tak v případě potřeby. Tady. Meč si vezmem jenom ten železnej. Kdyby něco a nějaký to jídlo. Tak. Takže to je myslím všecko, co potřebujeme ke spokojenosti. Až na to se vyspat a můžeme jít na prozkoumávání, nevidím důvod, proč to zdržovat. Se jenom podívám, jak to tady vypadá. Jo, já se to tady vlastně zastavil. Tak, vyspíme se a jde se trošku na exploring. Já jsem dneska poměrně unavený, takže dneska nebude takový energický díl, jako bývají většinou, tak ale snad taky. No, ono mě stejně vyruší nějaký troll nebo etin, co já vím. Takže půjdeme tímhle směrem. Bych neměl tolik běhat. A budu běhat stejně. Já jsem docela zvědavý, co se skrývá za tou bažinou vzadu. Ale asi nepůjdu přímo přes tu bažinu, ale půjdu jakoby kolem ní. Doufám, že jdu správným směrem. Tady by měl být ten druhý dům na stromě. Velký. Jo, ne. Není tamhle. Běžím dost rychle, renderuje se svět, ale ani tak nejsou lagy. Tenhle počítač je velmi výkonný. Výkonný se dvěma N se píše. Ano, umím česky. Přemýšlím, kde ten dům je. Ten bude tady někde, že jo? Já jsem téměř přesvědčený, že jdu správně, jo, ale i tak už by tady někdo měl být uhní. Aspoň, že dneska nežvaněj. No. Co si měl vzít sebou postel? Sakra. Bych tady vylez nahoru a jednu si vzal. Tamhle je. Takže já tady najdu nějaký strom vysoký, vylezu na něj a vezmu si z něj postel, tamhle jeden. Takže nejradši bych našel ty mirkwoody, jak jsem říkal minule. Výborně, tenhle zrovna má žebřík. A našel, nejradši bych nich našel ty vysoký elfský věže, trošku jim tam to počořil. Jo, výborně, postýlka tu je. Něco vědně zajímavého, hele, jídlo, to se hodí, hodí se všechno. Kromě toho, no tak ale. Proč ne? Něco tady, jenom crafting table. Takže jdeme dál. Teď jsem trošku ztratil směr, je, tamhle to hoří, to je asi rohan tohle, ne? Já jen doufám, že tady není porucha renderování, protože si nepamatuju, že by tady tohleto tady bylo. A
jak jsou teďko ty nový biomy, tak se to trošku blbě renderuje ty světy, takže co to je? Lone Lands. Takže sem nepůjdem. Tam není nic zajímavého. Potřebuji najít tu bažinu. Tamhle jsou Trollshaws. Škoda, že právě tady ten Lothorien je v takový nezajímavý lokaci, kde je všechno všude okolo takový nemastný, neslaný. Nic zajímavého. Většinou nebezpečný. Sakra, tady si to nepamatuju, že bych tady vůbec někdy byl. No jsem správně, jo, tady podle toho druhého domu to vím, ale... Jo, je to tady. O, jsem dobře. No, tak to tady vemem takhle a já... No, dobrý, mám železo. Jsem chtěl říct, že jsem si nevzal nůžky. Hele, asi je... Je tady porucha rendrování, je to vidět, že je to takhle fiklý. Tady by měla být ta bažina až někam dozadu, ale tady je ten... No, No tak, ono se nic nestane. Tady sem nebudu chodit zas až tak často, ale tady vidíte, jak je to takhle ufiknutý, to by nemělo být. Většinou se takhle nespawnují rovný zdi. Takže tady by snad nemělo vadit, když skočím do vody. Dobrý, tamhle se zjeví duch, ale tomu snad zdrhnu. Ano, už je tady. Netrefil mě. Dobrý, ale tady to jsou Trollshaws, ne? Ne, to jsou furt ty Lone Lands. Tady se nespawnuje tuším vůbec nic. Ale tím myslím jakože úplně vůbec nic. Tady možná, jo, ne, vlastně spawnujou se tady ti jezdci, nebo jak se jim říká, ne jezdci. Tamhle je jeden strážci, nebo tak nějak. Tady nějaký nový biom? River, aha. No tak toto bude poměrně dlouhý pochod, protože, jak se jmenuješ? Ranger. Severský Ranger, dobře. Toto bude poměrně dlouhý a nudný pochod, protože tady není nic zajímavého. Hele, jestli mě nešálí zrak. No výborně, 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 tak to jsem ani nečekal, to byla ta druhá varianta, kterou jsem chtěl najít. Kdo neví, co to je, tohle to je kraj, takzvaný. Tady se spawnují hobiti. Doufám, že hned nějakýho najdem. Ano, nemýlil jsem se, je to skutečně tak. Možná, když budeme mít štěstí, tak dokonce najdeme 4 lístek. Fakt se tady spawnou 4 lístky. A tohle tu jsou hobití. Hobití. Nazdar, ty jsi šerif, viď? Jo. Dobrý den. Tak a jsou tady i tamhle ty domečky, takovýhle kulatý, doslova díry. Jsou vidět jako takový kopce. Malý. Takže tam jdeme rovnou vygrýfovat. Jo, tady je, vidíte tady právě toho, čeho jsem se bál, tohle to je porucha spawnování. Tady vidíte, že je to v podstatě ufiklý ta země. Takhle, kdybych si nedal ten update, tak by to nebylo. Jo, tady by asi pokračovaly ty Trollshaws, ty Lone Lands. Takže takhle by to být ve skutečnosti nemělo, no tak ale teď už se to spravit nedá. Takže já potřebuji najít, kde mají vchod. Tady mají okno, takže vchod je na druhé straně. Dobře. Aspoň, že ten můj Lothorien zůstal nedotčen. Nazdar prdkové. Tak. Co pak tady máte pěknýho, co? Tady mají především to, co si vezmu na prvním místě. Nic zajímavého. No jo. Nic. Lustry nechci, kde to mají. Tady to mají? Tohle to jsou hobití pece. Snad jim to nebude vadit. Nebude. V těch hobitích pecích, já jsem vám to neukázal, ale může se v nich vařit spousta jídel najednou. Asi 10, že tam je takhle 10 v řádku a 10 dole, podobně jako v té paslíčí peci. Tady to je další, to jsem doufal, že najdu, je to pipeweed a to je v podstatě tráva do, ne tráva, tabák do těch. Takových dýmek v podstatě, dýmek.
A ty dýmky se můžou koupit u dalších, který doufám, že najdu, i když to nevypadá, protože tady ten kraj je malej hodně. No, on je hodně malej, ale fakt, že hodně malej. To bych měl štěstí, kdybych jednu našel. Hobití tu, jak se jí říká? Ježišmarja, jak se jí říká, mě to slovo vypadlo. Hospoda, hospoda. Tak tady se vám tohle. Je to malý, no, tak. Říkám, porucha spawnování, všude přítomná, nic nenadělám. Ty pece se tuším ani nedají vycraftit. Ou, to si vemu. Tohle byla moje druhá varianta, kde bych bydlel. Kdybych, to už možná přeháním, a jo, takhle to vypadá, tady je uhlí. To byla moje druhá varianta, kde bych bydlel, kdybych ji našel, ale ona tady dřív nebyla. Ale teď tady je, tak ono. Co to bude hodit jednou, když sem zase půjdu? No, nevím, jestli sem ještě půjdu znova. Koukám, už mám plný inventář, takže já využiju služeb tady toho. Toho. To se takhle otevře a můžu si tam dát tohle. A to budu potřebovat. Co nebudu potřebovat? Tohle nebudu potřebovat a... Co ještě? Tohle nebudu potřebovat. Tak, ráze mám tři místa v inventáři a tady se dokonce můžu najít najíst koláče, co velmi velkorysí. Nechají mě najíst se koláče s dovolením. Ladí. Pardon, ale já se potřebuji dostat ven. Tady jste právě viděli, jak použil svoji dýmku. Kouří dýmku míru. Možná. Není tady. Tamhle je další bažina. Tam nahoru asi nepolezu, protože to tam stejně nebude. No, i když mohlo by. Ale ono to není zas tak malý, koukám. To je dobře. A asi další porucha. No, tohle by nemusela nutně být, ale... No. Tak já tam budu líst oknem a už se s tím nebudu otravovat. Zákonitě přijdu vždycky z druhé strany. Vidíte, že je z různého dřeva udělaný ten dům. Tyhle ty jsou ty základní, ale ještě jich existuje pár. Pár typů. Výborně. Takže, čoříme. Ten salát, ten se zatím k ničemu není. Jo, ta šunka tu si vemu, ta docela obnovuje zdraví. Ale snad... Jo, hele, talíře, ty se budou hodit. Ten málo kdy se takhle místo kuchyně spawne jídelna. Ne, počkat, teď on, no je vlastně... Každým. Aha, tak já jsem si mohl vzít ty talíře, no tak ale, tak... Tak to moc nevadí. Tady něco zajímavého. Tady už je zase ten. Takže půjdem tudy a budem doufat, že ještě narazíme, ale tohle už jsou stromy a... No jo, jo, je to tady furt. Takže on není vůbec malý ten kraj, ale... Furt nevidím tu... Ten... přízemní domeček, kde bych si mohl koupit něco. Tamhle je zase ten Lonelands a já jsem se nepodíval na souřadnice domů. Vím, že tímhle směrem, ale nevím kudy přesně. Blbý. No tak snad. No v případě nejvyšší nouze bych se mohl podívat několik dílů zpátky, snad v druhém díle jsem to ukazoval, ty souřadnice. Někdo mě prosil o safe mapy pod video. Já si nejsem jistý, jestli... Sakra, tady vůbec nic není. Jestli ty savey budu dávat, protože... No. Hlavně protože, když ten save dám, tak si to bude moc zahrát tu mapu každý a už se nebudou dívat na ten můj let's play. Ale tak... Žádný čtyř lístek, jenom lagy. Fraps rozděluje soubory dneska velmi aktivně. Co je? Tady to nemá okno? Je zabarikádovaný pod zemí. Jo, má to okno. A zase jsem přišel z druhé strany, ano. Pardon. Nic už. To si vezmu, děkuji. Tak. Beru, hele.
Cherry se budou hodit. Když zatím nevím na co, jo, to si nemůžu vzít, tak co vyhodíme. Potřebuju tenhle zbytečný meč. Ale mlíko to si vemu, to se bude hodit. Tady je světelný bug. Vezmu si talíře. Se taky budou hodit na talířové války. Budu házet talíře po těch. Po nějakých zvířatech, za to je achievement. Ještě nepotřebuju. Ještě tak bych si sem skočil něco oenchantovat. Respektive si skočit. Hele, tamhle je. Ježiš, jak se ten biom jmenuje. To je ten novej. Teď si fakt nespomenu, jak se jmenuje. Já bych řekl, že už jsem ten lotor jen úplně v oběh, že je takhle tímhle směrem. Zase jsem přišel z druhé strany. Typický. Sorry. Dobrý den. Děkuji. Takový univerzální dojídání se. Beru kuře, kuře si vemu místo misek, ty nepotřebuju, talíře si taky vemu. Tak. Misku nepotřebuju, tohle si vemu místo bluebell. No, to bych si docela i vzal. Taková pěkná kytíčka. Místo tohohle, tak. Jdeme dál. Už je takový typický nezajímavý čoření. Takže bych se odsaď rád dostal už a našel tu... tavernu se jmenuje v originále. Hele, to si vemu, medium pouch, to se bude hodit. Momentík. A strkáme tam tohle. To, ne, to tady ještě může být. Tohle. Tak. Máme zase místo v inventáři. Vezmeme si zpátky semínka. Semínka. Ty. Ale tady je hned další. Co, jak se tam... Jo, moment, to není vůbec jiný biom. To je... Ježiš, jak se to jmenuje? Laš možná. Souvisí to s tím hobitím biomem, to se spawnuje prostě uvnitř tohohle biomu. Beru. Tak taky. Tak, proč to tu jsem nastříhnul video, abych zase neměl spožděný zvuk, teď mi to došlo. Už se to mohlo stát. Tady vidíte, že jsem... univerzálně zásoben jídlem. A ani tady se v noci nespawnuje monstra. Nic, to bylo ojedinělý ten nález té enchantovací knížky. Jo, tady už jsou ty lowlands, takže jsem to asi už obešel. Jo, vidíte, porucha spawnování, jo. No tak. Nevím, asi tady dřív byl ten trpasličí. Hobití biom, protože tady jsou ty tří lístky i na tom území toho Trollshaws. Sakra, to už je ale moc velký. Já už to fakt obíhám jakože úplně. Já jsem si nestáhnul tu race minimap schválně, protože jsem to chtěl jako normální typický exploring Minecraftu. No, teď se mi to nějak vymstilo. Takže jakmile najdu ten... Aha, takže tady už jsme v Mordoru. Takže buď je to novej Mordor, nebo je to ten starý Mordor. A opravdu jsem to v oběh. Ne, to nemůže být tam ten můj Mordor. Ne, to fakt není. On je úplně v opačným směrem ten můj. Takže přes ten fakt nepůjdu. Tady vidíte ty druhy motýlů různý, jo. Dílej, otakárek tamhle letěl. Ta taverna tady fakt není. To budu říkat taverna, je to jednodušší než to český. Hospoda, no tak. Jo, tadyhle je další takový. Tohle není bug, ale to se prostě někdy stane, že se spawne na kopci, tam bude vidět vchod. No a takhle to spadne jakoby dolů. Tak se tam prokopem. Když ono už tam v podstatě není třeba to grifovat, protože už máme všecko, co se o tam teď získá a dá. Takže ne, tušunku se ještě budu šetřit, ona hodně dává docela. A nevím, jestli se dá z někoho získat nebo z ničeho.
Nahoru. A tak. Není cesta. Si uděláme. No, máte dneska šťastný den, nevygrifuju vás. Tak co je tady kromě Mordoru ještě něco zajímavého? Dalšího bytí díry. Láva, žádná taverna. Co to, to jsou stromy mordorský? Jo, teď oni vlastně taky přidali stromy do Mordoru. Třeba, ale já už to fakt jako obíhám. Tady mám já výhodu, že mám... A, tak uvidíme, kolik nám to doplní. No, hodně. Asi 5 mi jich to dalo. Tak já mám furt povědomí, že ten můj les je tímhletím směrem, takže dobrý. Ještě jsem se úplně nestratil. Ten bych ten trpasličí biom rád oběh, jestli tady ještě nehraničí s nějakýma jinýma biomama. Jsem vlez obytům rovnou na domovy. Takže se tady ještě porozhlídneme rychlo. Nic. Nic. A? Jsou tady. Jídlo. Kufr. Tady nic nechci. Dobrý. Moment, tam byl ten sklad vlastně ještě, tak to se mrknem. Tady takhle. Je to hezky vymyšlený, to se musí nechat, že tady prostě ty, že si s tím dá práci, ten autor sice si spawnou ty domečky furt stejný, ale i tak jsou hezký. Tak vidíte, že jídlem jsme doopravdy zásobovaný, máme dokonce už i mrkve, takže si můžeme pěstovat. Další dvě šunky, tomu říkám já. Gamon. Možná, že je to šunka ve skutečnosti. Tak a teď jsem ztratil smysl pro orientaci. Šel jsem, jo, dobrý, už jsem ho zase našel. Našli se tímhletím směrem a tudy jsme šli. Je to dobrý, furt vím, kde jsme. Ale už bych rád našel tu tavernu, to by byl náš cíl, kromě toho oběhnout celý tenhle ten biom a zjistit, jestli s něčím hraničí, po případě s čím. Víme, že hraničí s Lonelandsama. Tady s Mordorem a s nějakým velkým mořem. Jo, to není moře, to je jenom asi nějaká větší řeka. To rendruj se, tam bude asi ten Mordor furt pokračovat. Další díra, hele, tamhle, to jsem chtěl najít taky. Cherry sapling, cherry ten, strom. Ten si pokácím a doufám, že získáme nějaký sapling. To je strom, třešeň se jmenuje. A já bych si měl zase zalíst do díry a vyspat se. Tak dostaneme nějaký sapling. Jo, dostali jsme. Máme nějaké místo. Jo, už. Výborně. Takže pod tento čujem ještě ten zbytek. Jo, vidíte, tady dropujou z něj ty. Máme je hodně. Dropujou z něj třešně. To tak zničím všecko, tady si nemusím bát monster, takže v klidu. Další třešně. Jo, to nejsou třešně. Ještě. Kde je nějaká nejbližší díra? Tamhle. Teď je to hezky vidět. Tyhle. Jo, hele, tamhle jsou Misty Mountains. Tak omlouvám se za menší střih. Takže zalezeme tady do té díry. Teda jestli takhle velký biom se spawnuje bez taverny, tak to bude něco. Je tady něco zajímavého? Nebyl jsem tady náhodou už. Bych měl pomalu končit, ale my jsme v celém díle jenom obíhali tady na tomu říkám trpasličí biom, v podstatě je.
Takže berem, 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 mlíko už si nechte, už mám plný všechny bágly. Další šunka se hodí. Tak, dojíme se. Děkuji za pohostinnost. Bereme talíře. Tady to jsou hrušky, kdyby to někdo nepoznal, to žlutý. Žlutý, zelený. Už se mi barvoslepej. Tak. Takže to střihneme zase tudy. A zkusíme to tak jako trošku prokřižovat, ten biom. Napřed to oběhneme a pak půjdeme prostředkem jakoby zpátky a uvidíme, na co narazíme. Samý Mordor. Mordor se spawnuje jako nějak hodně často. Se mi poslední dobou zdá, že jako... Nějak není neobvyklej. Na krucifix, jak dlouhý to je. Čít? Nic. No. Tak už běžíme dost dlouho. Rozsáhlý obytí biom. A furt nic. No, tak. Dobrý, už jsem asi dosáhnul hranice, doufám teda, že už se konečně budu moct obrátit. Jo, vypadá to, že jo. Dobrý, takže tady to hraničí s Mordorem. Kolem dokola. To mi připomíná jeden biom, který jsem viděl v testovacím světě. Co je tady to? Je toto? Je toto, co si myslím, že to je? Jo, je to ono. Takže tohle si tady vezmeme taky. Z toho se pěstuje ta pipeweed. Ale ty brambory si vemu, tak místo čeho? Místo mlíka. Tak. Takže to si budeme brát taky, z toho se pěstuje ten do té fajfky. Ten pipeweed. Který zatím nepotřebujeme, protože ho máme dost, ale on se bude hodit. Takže to oběhneme takhle, koukám, že on je tady v obležení toho Mordoru. To ve filmu neplánovali. Jo, tady vidíte dům z těch čery dřeva. Takovýhle rudý dřevo to je. Když ty stromy se tady spawnují hodně vzácně, takže to byl docela pěkný objev. Nic, nic, nic. Nic, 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 jenom samý díry. A to doslova. Takže já myslím, že to oběhneme a pokud nic nenajdem, tak nic. Pokud něco najdem, tak dobrý. A už je tady. Máme ji výborně. Výborně našli jsme to, proč si beru do ruky meč. Jsem na mírové misi, neděste se. Tamhle koukám se spawnula jedna díra hodně nešikovně. Doufám, že to nebuglo tohleto. Ne, je to dobrý. Takže takhle vypadá hobití ta. Jídelná hospoda. Tak a já teď jenom doufám, že si můžu od této dámy kupovat. Jo, můžu. Trade? Ona to neprodává. No sakra. Proč to neprodáváš? Kolik mi za to dáš? Abych si stejně nemohl nic koupit, když jsem si ne... Počkej, ona něco chce, co chceš? Kolik mi dáš za brambory? 4, nechci. Máš smůlu? No tak nic, no. Oni občas prodávají ty fajfky, ale tahle tak koukám je hamoun. Nechce. Takže nic. Sakra, teď jsem zase ztratil smysl pro orientaci. Jo, o tam teď jsem přišel. Tady je znova Misty Mountains. A tady jsou koníci, až na to, že já nemám sedlo. Takže kdybychom nějakýho chtěli, tak se sem pro něj můžeme vrátit. Tady se spawnujou taky. A ještě v Rohanu. Takže snad ještě najdem jednu tavernu, ve který bude ten tenhle, který prodává fajfky. Ty jsou koukám pěkný poníci.
No, přes Misty Mountain se mi jít nechce, a to z jednoho jediného důvodu. Hele, tady je další a poslední struktura, která se tu spawnuje, to je takovýhle stůl, taková jídelna. No, v podstatě jídelna, no. No. Picnic table. Já vám hned předvedu, proč se mi sem nechce vůbec jít. Už jsem tam? Ne, moment, to jsou Grey Mountains. Tamhle jsou Misty Mountains, tohle to jsou Grey Mountains. To je nový biom, který byl přidaný a není ničím zajímavý. Tohle to jsou Misty Mountains, ne? Shire, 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 Grey Mountains. Ne, tak to nejsou Misty Mountains. Takže do tohohle biomu se můžeme jít podívat, ale není ničím zajímavý. Teda myslím. Jo, dobrý, ne, v tomhle biomu se trollové nespawnuje, protože on existuje ještě takový biom, jmenuje se Ether Moons. A v tom se spawnuje takový obrovský, ještě silnější trollové než v tom Troll Shouse. A ty jsou jako už fakt hodně nebezpečný. Takže já jsem vlítnu a narychlo se dojím. Děkuju za pohoštění. Vidíte, že on je mnohonásobně větší než Lothorien. Tak rychle, bere úvě. Mě to nebaví. Honem, honem, honem. Tak, pardon, už jdu. Tak, a už bychom měli končit, tenhle díl je takový nudnější, koukám. No, tak to ještě doběhneme. Já se pak asi v offscreenu sám vrátím, nebo budem v příštím díle pokračovat. Mě napadlo, jak velký ten biom je asi, to bych se na to musel podívat v nějakým editoru a to pochybuji, že na tenhle ten mod funguje. Třeba MC Edit. Že bych se jako podíval ze zhora, jak velký je. Jo, tady je další cherry ten strom. Takže já si vezmu to dřevo z něj, ale na zbytek už se nebudu to zdržovat. No dobře, že jsem si vzal tu sekeru. Tak. A saplingy už mám, tak to nepotřebuju. Jaký dalšího by tady kouří? Mohl bych jednoho zabít a ona by z něj asi padla, tadle, ale se mi moc nechce si tam srážet dolů tu reputaci s nima. Má menší lagy. A tady je jiný biom. Takže já tam jenom narychlo nakouknu. To nevím, co je za biom, to bude asi další Lonelands, nebo co. Ne, furt Grey Mountains. Oni ty biomy jsou hodně velký. To by mohli taky udělat, že jsou menší. On prej nějak plánuje udělat, aby se spawnovali jako jak se doopravdy spawnovali v tom, nebo jak doopravdy byli v tom Pánovi prstenu. A já si uvědomuju, že jdu furt od svýho domova, jestli to na mě řvete celou cestu. Ale já to fakt chci oběhnout kolem dokola tenhle, protože mě zajímá, co je takhle kolem něj, ale tohle to mi zabere hodně dlouho, než oběhnu. Ne, tak jenom 4, jako porkchop to dává. Tak musím zase najít díru a vyspat se. Doufám, že tamhle už to končí. Nevypadá to. Když člověk díru potřebuje, tak tu žádná není. Tamhle jedna je. Tady hledat čtyřlístek, to je umění, přátelé. Oni se spawnují jako hodně to, hodně vzácně. Takže tady se musíte furt dívat všude. Teď mi budete do komentářů spamovat, teď tam jeden měl, teď tady byl, tady... Přímo tady, co měl pod rukou. No já ho nevidím. Takže se jdeme vyspat. Vidíme ho. Šup. Ještě není noc, tak ještě je vyčoříme, aby byla noc. Chudý, máte jenom tady jeden ten. Talíř.
Já si uvědomuji, že bych se mohl vrátit ke spawnu, znám souřadnice, respektive bych se na ně podíval zpátky do videa. Tam byl ten Mirkwood, ale to je hodně dlouhá cesta. To je vodost dál, než jsem šel teďko. Jakoby směrem z toho. No, o tam teď. Víte odkud, z domova. Tak si lehnem. Dobře, a podíváme se, hele, další taverna. Tady jsou furt ty Grey Mountains. A tamhle je Dead Ten. Hele, tady jsou hned dvě vedle sebe. Tamhle je Dead Meyer, nebo jak se jmenuje. Uvažuji, že bych se fakt vrátil na ten start. Na start se vrátíme. Na začátek, kde jsme vlastně začali, kde jsme se spawnuli. Abych si tam aspoň vzal ten jejich crafting table. Tak co prodáváš? Ne. Ne, a stejně bych si to nemohl od něj koupit, ale co chceš. Ani jedno z toho ale nemám, sorry. Sorry. Ne. Co tady máte? Máte tady co? Ne. Ale. Ty to chceš, ne? A ty to prodáváš. Cider. Co je cider? Cider je... jsem věděl, to je medovina, ne? Ne, to je mít. Tak nevím, co je cider. Tak se podívám ještě do té druhé. Kdyby to měl tu dýmku, v tom případě by započal hon na... věci, abychom si ji mohli koupit. Jestli ji nemá, jakože asi ne. Nevím, jestli je to vzácný, že se spawnujou. Ne, nemá jí. Škoda? Hop, hop, hop. Jo, fajn, takže tady je Dead Bok, nebo jak se to jmenuje. Nevím, jak se to jmenuje. Takže to poběhneme zpátky. Tady už se dál pouštět fakt nebudu do exploringu. A v příštím díle si vybereme jiný směr, pravděpodobně přes ty... Přemýšlím, že bych fakt jednoho zabil a tu dýmku si od něj čornu. Ale někde, kde mě nikdo neuvidí. A doufám, že mi to moc neubere. Nic. Co se mi nechce. Říkám, že se mi tam nechce. No mě to tam vede doslova. Za ručičku. Ale tady je jedna. Tak sorry. Ano, to je typický, když začnu mlátit mečem, tak se mi to lagne. Ona je snad nezabitelná. A jo, aha, já asi když mám vyšší... moment, já to mám tady vypnutý, že jo? Options Friendly Fire, tady. To je takový opatření, že nemůžete zabít kamarádský NPCčko. Teď už můžu. Minus jedna. Dalo mi to? Nedalo. Ne každý ji u sebe má, ale je to, mají docela dobrou šanci ji drpnout. A já si na nějaký hoře koukám. Tamhle je další biom, ten taky nechci, to je takovej... To je taky novej, ale nevím, jak se jmenuje, ničím je zajímavý. Takže sežerem tu poslední šunku. Jo, tady to je taky nějaký bug nebo co. Prostě se občas v krajině vyskytne takováhle měsíční krajina. Nevím, jestli je to bug spawnování nebo co to je, ale prostě se to občas takhle najde. Já jsem tu byl. Jsem se vrátil? Normálně já jsem tady už byl? Tak můj smysl pro orientaci selhal, vážení přátelé. Já jsem tu už byl. To znamená, že každou chvíli buď musím najít Lonelands, nebo jsem úplně někde jinde, než jsem si myslel, že jsem. Protože jestli jsem to fakt oběhl o 360 stupňů, tak jsem přišel tamhle odsaď.
Což je dost možný. Nebo, to je druhá možnost, jsem přišel ze směru té bažiny. Což je taky realistický, ale teď fakt nevím, kterým směrem. Jo, moment, teď já jsem tady. Tady jsem říkal, že porucha renderování, takže tímto směrem musím jít domů. Takže jsme splnili úkol, co jsme chtěli. Oběhli jsme to o 360 stupňů. Takže já se ještě jenom podívám na rychlo, co je tady. Tady jsou lagy. Dobrý, takže jsme se nestratili i po našem epickém dobrodružství v krajíci. Já se jenom narychlo mrknu, co je tohle za biom. Co mi napovídá, že je to ten novej, ale teď si nejsem fakt jistý, který. A já tu dýmku prostě chci. Já ji chci a dostanu ji. Dostal jsem ji? Ne. Ne. Ne, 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 ne. Takže jak se ten biom jmenuje? Občas se v něm spawnují kaktusy. Harondor. Prej není ničím zajímavý. Tyhle nový biomy jsou takový prototypy, do kterých se ještě musí dodat. Já nevím. Mobové. Nebo ty. Různý jiný NPCčka. No. A tak já na ně kašlu. Když si pro ní můžu v podstatě kdykoliv přijít, takže... I když ji neprodávají, tak co? Já jenom takhle vypnu. Tohle se otevírá elkem, kdyby nikdo nevěděl. Dobrý. Tak. Takže se vrátíme tudy takhle zpátky. No ale i tak můžu říct, že naše dnešní výprava byla úspěšná. Získali jsme v podstatě docela hodně věcí, včetně těch pecí a těch cherry saplingů. Ano, tamhle je náš domov. Nespletl jsem se. Au. Takže teď už stačí běžet jen takhle docela dlouho a budeme doma. A už jsem se lehl, že se zabiju. Já jenom doufám, ne, dobrý, měl jsem lehkou. Ještě od minulého nahrávání. Takže doběhneme zpátky domů. Už by nemělo být moc daleko. Ty lagy to je, že Fraps rozděluje soubory, to nejsou lagy počítače. Jenže minule se mi to lagovalo pořád na tom starém počítači, takže jsem je vůbec nezaregistroval. Tak. Jinak ještě, abych vám trošku tu cestu zpříjemnil, už jsem se rozhodl, že Let's Play na Guild Wars bude, pár testovacích videí jsem udělal a sekali se jenom málo, takže je to v pohodě. Takže si můžete když tak pod tohle video, nebo pod jakýkoliv jiný, když to říkám jenom v tomhle a nevím, jestli kvůli tomu udělám nějaký speciální video, můžete si vybrat rasu a povolání, jaký budu, v podstatě můžete jakýkoliv. Kdo zná Guild Wars, kdo ne, tak nemusí. Já si klidně vyberu sám, ale tak, aby to nedopadlo jak v tom World of Warcraftu, kde jsem si vybral sám Worgena a pak jste mi psali, že je to taková rasa, kde je všechno šedivý a takový zachmuřený. Takže, abych si pak nevybral, já nevím, třeba Norna, nepsali jste mi, že je všechno zasněžený a já už nemůžu běžet. Ale jídla mám naštěstí dost. Takže, a teď musím zjistit, kde jsem, respektive najít ten náš starý domeček. Nebo ne ten starý, ale ten první. Já se zabiju vážně, to by byl fail, protože já fakt nevím, kde teďko jsem. Tady je nějaká planinka. Takže se podíváme. Ještě tuším, že ještě dál musím mít kousek, ale už bych neměl být daleko. Takže jsme se vrátili zase z dobrodružství. Potkali jsme naše krátko, jak to mám říct slušně,
malé přátelé, takhle to řeknu. Budu hledat zbytečně dvojsmysl. A to je snad všechno, co potřebujeme ke štěstí, kromě toho Mirkwoodu, a ten by snad tak daleko být neměl, protože jak se to teď uvědomuji, tak jsem tam běžel tak, že jsem udělal takový obrovský okruh. Jak jsem běžel z toho Rohanu, nebo co to bylo? Asi Rohan. Já nevím proč, ale furt mě to táhne tímhle směrem. Ty lagy už mě začínají znervózňovat. Teda ale já už teďko fakt nevím. Tak doběhneme na druhou stranu. Tam by měl být ten Mordo. Aha, už jsem tady. Takže jsem ho jenom těsně minul, pokud jsem tam, kde si myslím, že jsem. Jo, těsně jsem ho minul a je tímhle tím směrem. Myslím, že už ho vidím. Ne? Nebo jo? Ne, to není on. Tak vylezeme na strom jako jeníček s Mařenkou. Až na to, že my na to máme speciálně navržené stromy již s žebříkem all inclusive. Já se vyspím, když už jsem tady. Nebo radši ne, já se vyspím až doma, abych si tam nastavil znova home. Tak a teď musím zjistit fakt, kde jsem. Tady tímhle tím směrem je zpátky ten a tamhle by měl být ten Mordor. Tam, ne, moment. Takže můj dům by měl být tímhle tím směrem. No a taky že je? Když si nevíte rady, vylezte na strom. Kdo neví, jak jsem to vydedukoval, tak tamhle tím směrem byla. Jsem viděl trpasličí horu. To znamená, že jsem byl už úplně na kraji toho biomu. A vždycky, když jsem v minulém díle chodil do Mordoru, tak jsem šel jakoby trošku šikmo. Teď se ukáže, že je to ten... Ne, není to ten druhý, teď mám nahoře ten sklad. No, takže jsme se úspěšně vrátili z dobrodružství. A já musím říct, že asi fakt úspěšně, protože kromě toho Mirkwoodu, který jsme teda nenašli, ale to nám nevadí, jsme našli všecko, co potřebujeme. Tak znova se tady vyspíme. Už nějak spím v týdle posteli skoro furt. Tak, a co teda máme všecko? Máme spoustu zeleniny. To pak někam naházíme. Co ještě máme? Máme ty cherry saplingy, který tady zasázím na mítině. Pipeweed, ty taky zasázím. Když pak nevím, jak se sklízej. No to budu dělat hned. Tady je taková mítina pěkná, to jsem vykácel, když jsem dělal ty, ten dům nahoře. Teda těch souborů bude nějak hodně. Tady už pokácím tenhle ten strom, už si na to chystám pořád a furt mi to ještě... Ne to, tak hurá, konečně tady nebude opruzovat. Tak, tady je taková mítinka, takže tady na ní vysázíme ty. Ty tady jinak byly předtím stromy, to jsem musel celý vykácet. Takže tady si uděláme takový naše soukromý pole. Strom. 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 Jakoby to bylo takový trošku nesouměrný. No, bude to vypadat divně, ale hezky. Trošku tady pomáčíme tuhle trávu. Co mi to nechci. A zkusíme tady zasadit tohle. Pojďme takhle v rozestupech 3. 3. Netuším, jak to má růst. To si pak zjistím. No, takže počkáme, až to vyroste. Ještě něco potřebuju. Obytí kost si překraftím, abych ji neměl v inventáři, ještě by mě podezřívali. Tohle je nám zatím k ničemu. Já se pak podívám, jestli se nedá nahodu tato nějak vykraftit. Máme něco speciálního v tomhle. Junk knížka. Crafting table, ne. Takže já už se s váma rozloučím, už není nic potřeba.
A doufám, že se vám tohle video líbilo. A zase někdy příště. Ahoj. It. Tohle a tohle. Tak. Máme zase místo v inventáři. Vezmeme si zpátky semínka. Semínka. Ty. Ale tady je hned další. Co, jak se tam... Jo, moment, to není vůbec jiný biom. To je... Ježiš, jak se to jmenuje? Laš. Laš možná. Souvisí to s tím hobitím biomem. To se spawnuje prostě uvnitř tohohle biomu. Beru. Tak taky. Tak, proč to tu jsem nastříhnul video, abych zase neměl spožděný zvuk, teď mi to došlo. Už se to mohlo stát. Tak vidíte, že jsem univerzálně zásoben jídlem. A ani tady se v noci nespawnují monstra. Nic, to bylo ojedinělý ten nález té enchantovací knížky. Jo, tady už jsou ty lowlands, takže jsem to asi už obešel. Jo, vidíte, porucha spawnování, jo. No tak, nevím, asi tady dřív byl ten trpasličí. Hobití biom, protože tady jsou ty tří lístky i na tom území toho Trollshaws. Sakra, to už je ale moc velký. Já už to fakt obíhám jakože úplně. Já jsem si nestáhnul tu race minimap schválně, protože jsem to chtěl jako normální typický exploring Minecraftu. No, teď se mi to nějak vymstilo. Takže jakmile najdu ten... Aha, takže tady už jsme v Mordoru. Takže buď je to novej Mordor, nebo je to ten starý Mordor. A opravdu jsem to v oběh. Ne, to nemůže být tam ten můj Mordor. Ne, to fakt není. On je úplně v opačným směrem ten můj. Takže přes ten fakt nepůjdu. Tady vidíte ty druhy motýlů různý, jo. Dílej, otakárek tamhle letěl. Ta taverna tady fakt není. To budu říkat taverna, je to jednodušší než to český. Hospoda. Hospoda, no tak. Jo, tadyhle je další takový. Tohle není bug, ale to se prostě někdy stane, že se spawne na kopci, tam bude vidět vchod. No a takhle to spadne jakoby dolů. Tak se tam prokopem. Když ono už tam v podstatě není třeba to grifovat, protože už máme všecko, co se o tam teď získá a dá. Takže ne, tu šunku se ještě budu šetřit, ona hodně dává docela. A nevím, jestli se dá z někoho získat nebo z ničeho. Nahoru. No tak, není cesta. Si uděláme. No, máte dneska šťastný den, nevygrifuju vás. Tak co je tady kromě Mordoru ještě něco zajímavého? Dalšího bytí díry. Láva, žádná taverna. Co to jsou stromy mordorský? Jo, když oni vlastně taky přidali stromy do Mordoru. Třeba, ale já už to fakt jako obíhám. Tady mám já výhodu, že mám... A, tak uvidíme, kolik nám to doplní. No, hodně. Asi 5 mi jich to dalo. Tak já mám furt povědomí, že ten můj les je tímhletím směrem, takže dobrý. Ještě jsem se úplně nestratil. Jen bych ten trpasličí biom rád v oběh, jestli tady ještě nehraničí s nějakýma jinýma biomama. Jsem ve zobitům rovnou na domovi. Takže se tady ještě porozhlídneme rychlo. Nic. Nic. A? Jsou tady. Jídlo. Pr. Tady nic nechci. Dobrý. Moment, tam byl ten sklad vlastně ještě, tak do toho se mrknem. Tady takhle.
Je to hezky vymyšlený, to se musí nechat, že tady prostě ty, že si s tím dá práci, ten autor sice si spawnují ty domečky furt stejný, ale i tak jsou hezký. Tak vidíte, že jídlem jsme doopravdy zásobovaný, máme dokonce už i mrkve, takže si můžeme pěstovat další dvě šunky, tomu říkám já, gamon. Možná, že je to šunka ve skutečnosti. Tak a teď jsem ztratil smysl pro orientaci. Šel jsem, jo, dobrý, už jsem ho zase našel. Našli se tímhletím směrem a tudy jsme šli. Je to dobrý, furt vím, kde jsme. Ale už bych rád našel tu tavernu, to by byl náš cíl, kromě toho oběhnout celý tenhle ten biom a zjistit, jestli s něčím hraničí, po případě s čím. Už víme, že hraničí s Lonelandsama. Tady s Mordorem a s nějakým velkým mořem. Jo, to není moře, to je jenom asi nějaká větší řeka. To rendruj se, tam bude asi ten Mordor furt pokračovat. Další díra, hele, tamhle, to jsem chtěl najít taky. Cherry sapling, cherry ten, strom. Ten si pokácím a doufám, že získáme nějaký sapling. To je strom, třešeň se jmenuje. A já bych si měl zase zalíst do díry a vyspat se. Tak, dostaneme nějaký sapling. Jo, dostali jsme. Máme na ní místo. Jo, už. Výborně. Takže po tento čujem ještě ten zbytek. Jo, vidíte, tady dropujou z něj ty. Máme je hodně. Dropujou z něj třešně. To tak zničím všecko, tady si nemusím bát monster, takže v klidu. Další třešně. Jo, to nejsou třešně. Ještě. Kde je nějaká nejbližší díra? Tamhle. Teď je to hezky vidět. Tyhle. Jo, ale tamhle jsou Misty Mountains. Tak omlouvám se za menší střih. Takže zalezeme tady do té díry. Teda jestli takhle velký biom se spawnuje bez taverny, tak to bude něco. Je tady něco zajímavého? Nebyl jsem tady náhodou už. Bych měl pomalu končit, ale my jsme v celém díle jenom obíhali tady na tomu říkám trpasličí biom, ale v podstatě je. Takže berem, líko už si nechte, už mám plný všechny bágly. Další šunka se hodí. Tak, dojíme se. Děkuji za pohostinnost. Jdeme talíře. Tady to jsou hrušky, kdyby to někdo nepoznal, to žlutý. Žlutý, zelený. Už se mi barvoslepej. Tak. Takže to střihneme zase tudy. A zkusíme to tak jako trošku prokřižovat, ten biom. Je vzácně. Takže tady se musíte furt dívat všude. Teď mi budete do komentářů spamovat, dyť tam jeden měl, dyť tady byl, tady přímo tady, co měl pod rukou. No já ho nevidím. Takže se jdeme vyspat. Vidíme novýho. Šup. Ještě není noc, tak ještě je vyčoříme, aby byla noc. Chudý, máte jenom tady jeden ten talíř. Já si uvědomuji, že bych se mohl vrátit ke spawnu. Znám souřadnice, respektive bych se na ně podíval zpátky do videa. Tam byl ten Mirkwood, ale to je hodně dlouhá cesta. Teď vodost dál, než jsem šel teďko. Jakoby směrem z toho. No, o tam teď. Víte odkud, z domova.
Tak si lehnem. Dobře, a podíváme se, hele, další taverna. Tady jsou furt ty Grey Mountains. A tamhle je Dead Ten. Hele, tady jsou hned dvě vedle sebe. Tamhle je Dead Meyer, nebo jak se jmenuje. Uvažuji, že bych se fakt vrátil na ten start. Na start se vrátíme. Na začátek, kde jsme vlastně začali, kde jsme se spawnuli. Abych si tam aspoň vzal ten jejich crafting table. Tak co prodáváš? Ne. Ne, a stejně bych si to nemohl od něj koupit, ale co chceš. Ani jedno z toho ale nemám, sorry. Sorry, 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 sorry. Ne. Co tady máte? Máte tady co? Ne. Ale. Ty to chceš, ne? A ty to prodáváš. Cider. Co je cider? Cider je... jsem věděl, to je medovina, ne? Ne, to je mít. Tak nevím, co je cider. Tak se podívám ještě do té druhé. Kdyby to měl tu dýmku, v tom případě by započal hon na věci, abychom si ji mohli koupit. Jestli nemá, jakože asi ne. Nevím, jestli je to vzácný, že se spawnujou. Ne, nemá jí. Škoda? Hop, hop, hop. Jo, fajn, takže tady je Dead Bok, nebo jak se to jmenuje. Nevím, jak se to jmenuje. Takže to poběhneme zpátky. Tady už se dál pouštět fakt nebudu do exploringu. A v příštím díle si vybereme jiný směr, pravděpodobně přes ty... Přemýšlím, že bych fakt jednoho zabil a tu dýmku si od něj čornu. Ale někde, kde mě nikdo neuvidí. A doufám, že mi to moc neubere. Nic, nic, nic. Co se mi nechce? Říkám, že se mi tam nechce. No mě to tam vede doslova. Za ručičku. Ale tady je jedna. Tak sorry. Ano, to je typický, když začnu mlátit mečem, tak se mi to lagne. Ona je snad nezabitelná. A jo, aha, já asi když mám vyšší... moment, já to mám tady vypnutý, že jo? Options Friendly Fire, tady. To je takový opatření, že nemůžete zabít kamarádský NPCčko. Teď už můžu. Minus jedna. Dalo mi to? Nedalo. Ne každý u sebe má, ale je to, mají docela dobrou šanci drknout. Já si na nějaký hoře koukám. Tamhle je další biom, ten taky nechci, to je takovej, to je taky novej, ale nevím jak se jmenuje a ničím je zajímavý. Sežerem tu poslední šunku. Jo, tady to je taky nějaký bug nebo co. Prostě se občas v krajině vyskytne takováhle měsíční krajina. Nevím, jestli je to bug spawnování nebo co to je, ale prostě se to občas takhle najde. Já jsem tu byl. Jsem se vrátil? Normálně já jsem tady už byl? Tak můj smysl pro orientaci selhal, vážení přátelé. Já jsem tu už byl. To znamená, že každou chvíli buď musím najít Lonelands, nebo jsem úplně někde jinde, než jsem si myslel, že jsem. Protože jestli jsem to fakt oběh o 360 stupňů, tak jsem přišel tamhle odsaď. Což je dost možný. Nebo, to je druhá možnost, jsem přišel ze směru té bažiny. Což je taky realistický, ale teď fakt nevím, kterým směrem. Je moment, teď já jsem tady. Tady jsem říkal, že porucha renderování, takže tímhle směrem musím jít domů.
Takže jsme splnili úkol, co jsme chtěli, oběhli jsme to o 360 stupňů. Takže já se ještě jenom podívám na rychlo, co je tady. Tady jsou lagy. Dobrý, takže jsme se nestratili, i po našem epickém dobrodružství v krajíci. Já se jenom narychlo mrknu, co je tohle za biom. Co mi napovídá, že je to ten novej, ale teď si nejsem fakt jistý, který. A já tu dýmku prostě chci. Já ji chci a dostanu ji. Dostal jsem ji? Ne. Ne. Ne, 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 ne. Takže jak se ten biom jmenuje? Občas se v něm spawnují kaktusy. Harondor. Prej není ničím zajímavý. Tle nový biomy jsou takový prototypy, do kterých se ještě musí dodat. Já nevím. Mobové. Nebo ty. Různý jiný NPCčka. No. A tak já na ně kašlu. Když si pro ní můžu v podstatě kdykoliv přijít, takže... I když ji neprodávají, tak co? Já jenom takhle vypnu. Tohle se otevírá elkem, kdyby nikdo nevěděl. Dobrý. Tak. Takže se vrátíme tudy takhle zpátky. No ale i tak můžu říct, že naše dnešní výprava byla úspěšná. Získali jsme v podstatě docela hodně věcí, včetně těch pecí a těch cherry saplingů. Ano, tamhle je náš domov. Nespletl jsem se. Au. Takže teď už stačí běžet jen takhle docela dlouho a budeme doma. A už jsem se lehl, že se zabiju. Já jenom doufám, ne, dobrý, měl jsem lehkou. Ještě od minulého nahrávání. Takže doběhneme zpátky domů. Už by nemělo být moc daleko. Napřed to oběhneme a pak půjdeme prostředkem jakoby zpátky a uvidíme, na co narazíme. Samý Mordor. Mordor se spawnuje jako nějak hodně často. Se mi poslední dobou zdá, že jako... nějak není neobvyklej. No krucifix, jak dlouhý to je. Cheat? Nic. No. Tak už běžíme dost dlouho. Rozsáhlý obytí biom. A furt nic. No, no tak. Dobrý, už jsem asi dosáhnul hranice, doufám teda, že už se konečně budu moct obrátit. Jo, vypadá to, že jo. Dobrý, takže tady to hraničí s Mordorem. Kolem dokola. To mi připomíná jeden biom, který jsem viděl v testovacím světě. Co je tady? To je toto? Je toto, co si myslím, že to je? Jo, je to ono. Takže tohle si tebe vemem taky. Z toho se pěstuje ta pipeweed. Ale ty brambory si vemu. Tak místo čeho? Místo mlíka. Takže to si budeme brát taky, z toho se pěstuje ten do té fajfky, ten pipe weed, který zatím nepotřebujeme, protože ho máme dost, ale on se bude hodit. Takže to oběhneme takhle, koukám, že on je tady v obležení toho Mordoru, to ve filmu neplánovali. Jo, tady vidíte dům z těch cherry dřeva, takovýhle rudý dřevo to je. Když ty stromy se tady spawnují hodně vzácně, takže to byl docela pěkný objev. Nic, nic, nic. Nic, nic, jenom samý díry
A to doslova. Takže já myslím, že to oběhneme a pokud nic nenajdem, tak nic. Pokud něco najdem, tak dobrý. A už je tady. Máme ji, výborně. Výborně, našli jsme to, proč si beru do ruky meč. Jsem na mírové misi, neděste se. Tamhle koukám, se spawnula jedna díra hodně nešikovně. Doufám, že to nebuglo tohleto. Ne, je to dobrý. Takže takhle vypadá hobití ta. Jídelná, hospoda. Tak já teď jenom doufám, že si můžu od této dámy kupovat. Jo, můžu. Trade? Ona to neprodává. No sakra. Proč to neprodáváš? Kolik mi za to dáš? Abych si stejně nemohl nic koupit, když jsem si ne... Počkej, ona něco chce, co chceš? Kolik mi dáš za brambory? 4, nechci. Máš smůlu? No tak nic, no. Oni občas prodávají ty fajfky, ale tahle ta koukám je hamoun. Nechce. Takže nic. Sakra, teď jsem zase ztratil smysl pro orientaci. Jo, o tam teď jsem přišel. Tady je znova Misty Mountains. A tady jsou koníci, až na to, že já nemám sedlo. Takže kdybychom nějakýho chtěli, tak se sem pro něj můžeme vrátit. Tady se spawnujou taky. A ještě v Rohanu. Takže snad ještě najdem jednu tavernu, ve který bude tenhle, který prodává fajfky. Ty jsou, koukám, pěkný poníci. No, přes Misty Mountain se mi jít nechce, a to z jednoho jediného důvodu. Hele, tady je další a poslední struktura, která se tu spawnuje, to je takovýhle stůl, taková jídelna. No, v podstatě jídelna, no. Picnic table. A hned předvedu, proč se mi sem nechce vůbec jít. Už jsem tam? Ne, moment, to jsou Grey Mountains. Tamhle jsou Misty Mountains, tohle to jsou Grey Mountains. To je nový biom, který byl přidaný a není ničím zajímavý. Tohle to jsou Misty Mountains, ne? Shire, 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 Shire. Shire Grey Mountains. Ne, tak to nejsou Misty Mountains. Takže do tohohle biomu se můžeme jít podívat, ale není ničím zajímavý. Teda myslím. Jo, dobrý. Ne, v tomhle biomu se trollové nespawnuje, protože on existuje ještě takový biom. Jmenuje se Ether Moons. A v tom se spawnuje takový obrovský, ještě silnější trollové než v tom Troll Shouse. A ty jsou jako už fakt hodně nebezpečný. Takže já jsem vlítnul a narychlo se dojím. Děkuji za pohoštění. Vidíte, že on je mnohonásobně větší než Lothorien. Tak rychle, bere úle. Mě to nebaví. Onem, onem, onem. Tak, pardon, už jdu. Tak, a už bychom měli končit, tenhle díl je takový nudnější, koukám. No, tak to ještě doběhneme. Já se pak asi v offscreenu sám vrátím, nebo budem v příštím díle pokračovat. Mě napadlo, jak velký ten biom je asi, to bych se na to musel podívat v nějakým editoru, a to pochybuji, že na tenhle ten mod funguje. Třeba MC Edit. Že bych se jako podíval ze zhora, jak velký je. Jo, tady je další cherry ten strom. Takže já si vezmu to dřevo z něj, ale na zbytek už se nebudu to zdržovat. No dobře, že jsem si vzal tu sekeru. Saplingy už mám, tak to nepotřebuju. Jaký dalšího by tady kouří? Mohl bych jednoho zabít a ona by z něj asi padla, tadle, ale se mi moc nechce si tam srážet dolů tu reputaci s nima. Má menší lagy. A tady je jiný biom. Takže já tam jenom narychlo nakouknu. To já nevím, co je za biom, to bude asi další Lonelands, nebo co? Ne,
furt Grey Mountains. Oni ty biomy jsou hodně velký. To by mohli taky udělat, že jsou menší. On prej nějak plánuje udělat, aby se spawnovali jako jak se doopravdy spawnovali v tom... nebo jak doopravdy byli v tom Pánovi prstenu. A já si uvědomuju, že jdu furt od svýho domova, jestli to na mě řvete celou cestu. Ale já to fakt chci oběhnout kolem dokola, tenhle. Protože mě zajímá, co je takhle kolem něj, ale tohle to mi zabere hodně dlouho, než oběhnu. Ne, tak jenom 4, jako porkchop to dává. Tak musím zase najít díru a vyspat se. Doufám, že tamhle už to končí. Nevypadá to. Když člověk díru potřebuje, tak tu žádná není. Tamhle jedna je. Tady hledat 4 lístek, to je umění, přátelé. Oni se spawnují jako hodně to, hodně rifiť. Jo. Dobrý den. Tak a jsou tady i tamhle ty domečky, takovýhle kulatý, doslova díry. Jsou vidět jako takový kopce. Malý. Takže tam jdeme rovnou vygrýfovat. Jo, tady je, vidíte tady právě toho, čeho jsem se bál, tohle to je porucha spawnování. Tady vidíte, že je to v podstatě ufichlý ta země. Takhle, kdybych si nedal ten update, tak by to nebylo. Jo, tady by asi pokračovaly ty Trollshaws, ty Lone Lands. Takže takhle by to být ve skutečnosti nemělo, no tak ale teď už se to spravit nedá. Takže já potřebuji najít, kde mají vchod. Tady mají okno, takže vchod je na druhé straně. Dobře. Aspoň, že ten můj Lothorien zůstal nedotčen. Nazdar prdkové. Tak, co pak tady máte pěknýho, co? Tady mají především to, co si vezmu na prvním místě. Nic zajímavého. No jo. Nic. Lustry nechci, kde to mají. Tady to mají, tohle to jsou hobití pece. Snad jim to nebude vadit. Nebude. V těch hobitích pecích, já jsem vám to neukázal, ale... Může se v nich vařit spousta jídel najednou. Asi 10, že tam je takhle 10 v řádku a 10 dole, podobně jako v té trpasličí peci. Tady to je další, to jsem doufal, že najdu, je to pipeweed a to je v podstatě tráva do, ne tráva, tabák do těch, takových dýmek v podstatě, dýmek. A ty dýmky se můžou koupit u dalších, který doufám, že najdu, i když to nevypadá, protože tady ten kraj je malej hodně. On je hodně malej, ale fakt, že hodně malej. To bych měl štěstí, kdybych jednu našel. Hobití tu. Jak se jí říká? Ježišmarja, jak se jí říká? Mně to slovo vypadlo. Hospoda. Tak tady se vám tohle. Je to malý, no, tak. Říkám, porucha spawnování, všude přítomná, nic nenadělám. Ty pece se tuším ani nedají vycraftit. Ou, to si vemu. Tohle byla moje druhá varianta, kde bych bydlel. Kdybych, to už možná přeháním, jo, takhle to vypadá, tady je uhlí. To byla moje druhá varianta, kde bych bydlel, kdybych ji našel, ale ona tady dřív nebyla. Ale teď tady je, tak... Ono. Co to bude hodit jednou, když sem zase půjdu? No, nevím, jestli sem ještě půjdu znova. Koukám, už tam plný inventář, takže já využiju služeb tady toho. Toho. To se takhle otevře a můžu si tam dát tohle. A to budu potřebovat. Co nebudu potřebovat, tohle nebudu potřebovat a co ještě, tohle nebudu potřebovat. Tak, ráze mám 3 místa v inventáři a tady se dokonce můžu najíst koláče,
co velmi velkorysý, nechají mě najíst se koláče s dovolením. Lagí. Pardon, ale já se potřebuji dostat ven. Tady jste právě viděli, jak použil svoji dýmku. Kouří dýmku míru. Možná. Není tady. Tamhle je další bažina. Tam nahoru asi nepolezu, protože to tam stejně nebude. No, i když mohlo by. Ale ono to není zas tak malý, koukám. To je dobře. A asi další porucha. No, tohle by nemusela nutně bejt, ale... No. Tak a já tam budu líst oknem a už se s tím nebudu otravovat. Zákonitě přijdu vždycky z druhé strany. Vidíte, že je z různého dřeva udělaný ten dům. Tyhle ty jsou ty základní, ale ještě jich existuje pár. Pár typů. Výborně. Takže, čoříme. Ten salát, ten se zatím k ničemu není. Jo, ta šunka tu si vemu, ta docela obnovuje zdraví. Ale snad... Jo, hele, talíře, ty se budou hodit. To málo kdy se takhle místo kuchyně spawne jídelna. Ne, počkat, teď on ne, vlastně v každém. Aha, tak já jsem si mohl vzít ty talíře, no tak ale, tak... Tak to moc nevadí. Tady je něco zajímavého. Tady už je zase ten. Takže půjdem tudy a budem doufat, že ještě narazíme, ale tohle už jsou stromy a no jo, jo, je to tady furt. Takže on není vůbec malý ten kraj, ale furt nevidím tu ten přízemní domeček, kde bych si mohl koupit něco. Tam je zase ten Lonelands a já jsem se nepodíval na souřadnice domů. Vím, že tímhle směrem, ale nevím kudy přesně. Blbý. No tak snad. No v případě nejvyšší nouze bych se mohl podívat několik dílů zpátky, snad v druhém díle jsem to ukazoval, ty souřadnice. Někdo mě prosil o save mapy pod video. Já si nejsem jistý, jestli... Sakra, tady vůbec nic není. Jestli ty savey budu dávat, protože... No. Hlavně protože, když ten save dám, tak si to bude moct zahrát tu mapu každý a už se nebudou dívat na ten můj let's play. Ale tak... Žádný 4 lístek, jenom lagy. Fraps rozděluje soubory dneska velmi aktivně. Co je? Tady to nemá okno? Je zabarikádovaný pod zemí. Jo, má to okno. A zase jsem přišel z druhé strany, ano. Pardon. Nic už. Zase vezmu, děkuji. Tak. Beru, hele, cherries, ty se budou hodit. Když zatím nevím na co, jo, to si nemůžu vzít, tak co vyhodíme. Potřebuju tenhle zbytečný meč. Ale mlíko to si vezmu, to se bude hodit. Tady je světelný bug. Vezmu si talíře. Se taky budou hodit na talířové války. Budu házet talíře po těch. Po nějakých zvířatech, za to je achievement. Knižky nepotřebuju. Ještě tak bych si sem skočil něco oenchantovat. Respektive si skočit... Hele, tamhle je... Ježiš, jak se ten biom jmenuje. To je ten novej. Teď si fakt nespomenu, jak se jmenuje. Já bych řekl, že už jsem ten lotor jen úplně v oběh, že je takhle tímhle směrem. Zase jsem přišel z druhé strany. Typický. Sorry. Dobrý den. Děkuji. Takový univerzální dojídání se. Beru kuře. Kuře si vemu místo misek, ty nepotřebuju. Talíře si taky vemu. Tak. Misku nepotřebuju. Tohle si vemu místo bluebell. No, to bych si docela i vzal. Taková pěkná kytíčka. Místo tohohle. Tak. Jdeme dál. Už je takový typický nezajímavý čoření. Takže bych se odsaď rád dostal už a našel tu... tavernu se jmenuje v originále. Hele, to si vemu, medium pouch, to se bude hodit. Momentík. A strkáme tam tohle.
To ne, to tady ještě může být. Ahoj, takže já vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru Minecraft s modem Pána prstenů. Tak, dneska, jak jsem slíbil v minulém díle, se podíváme trošku kolem tady po světě. A jinak, teď jsem si přečet komentáře pod minulým dílem, a ano, někdo mi tam radil, že uprostřed těch velkých věží, co jsme minule byli zkoumat, jsou spawnery na orky, takže nic není špatně. Ale... No... Tak to by mě asi nenapadlo, že tam jsou spawnery. Takže... Já musím zjistit, co si vezmeme sebou. Vezmeme si sebou asi sekeru. Lopatu příležitostně. Šípy. No tolik ne. Takhle to bude stačit. To brnění nemám na sobě, to je dobře. Takže si ještě skočíme nahoru. Tak, krumpáč si vezmeme určitě. Pár šípů, tady mám ty. No tak to si můžeme vzít. Budeme potřebovat šutry nějaký. No. Tohle si něco vezmem, když to si tam můžeme natěžit. Tak v případě potřeby. Tady. Meč si vezmem jenom ten železnej. Kdyby něco a nějaký to jídlo. Tak. Takže to je myslím všecko, co potřebujeme ke spokojenosti. Až na to se vyspat a můžeme jít na prozkoumávání, nevidím důvod, proč to zdržovat. Se jenom podívám, jak to tady vypadá. Jo, já se to tady vlastně zastavil. Tak, vyspíme se a jde se trošku na exploring. Já jsem dneska poměrně unavený, takže dneska nebude takový energický díl, jako bývají většinou, tak ale snad taky. No, ono mě stejně vyruší nějaký troll nebo etin, co já vím. Takže půjdeme tímhle směrem. Bych neměl tolik běhat. A budu běhat stejně. Já jsem docela zvědavý, co se skrývá za tou bažinou vzadu. Ale asi nepůjdu přímo přes tu bažinu, ale půjdu jakoby kolem ní. Doufám, že jdu správným směrem. Tady by měl být ten druhý dům na stromě. Velký. Jo, ne. Není tamhle. Běžím dost rychle, renderuje se svět, ale ani tak nejsou lagy. Tenhle počítač je velmi výkonný. Výkonný se dvěma N se píše. Ano, umím česky. Přemýšlím, kde ten dům je, ten bude tady někde, že jo? Já jsem téměř přesvědčený, že jdu správně, jo, ale... I tak už by tady někdo měl být, uhni. Aspoň, že dneska nežvaněj. No. Co si měl vzít sebou postel? Sakra. Bych tady vylez nahoru a jednu si vzal. Tamhle je. Takže já tady najdu nějaký strom vysoký, vylezu na něj a vezmu si z něj postel, tamhle jeden. Takže nejradši bych našel ty mirkwoody. Jak jsem říkal minule. Výborně, tenhle zrovna má žebřík. A našel, nejradši bych našel ty vysoký elfský věže. Trošku jim tam to počořil.
Výborně, postýlka tu je. Něco hodně zajímavého, ale jídlo, to se hodí, hodí se všechno. Kromě toho, no tak ale. Proč ne? Něco tady, jenom crafting table. Takže jdeme dál. Teď jsem trošku ztratil směr, je, tamhle je to hoří, to je asi Rohan tohle, ne? Já jen doufám, že tady není porucha renderování, protože si nepamatuju, že by tady tohle to tady bylo. A jak jsou teď ty nový biomy, tak se to trošku blbě renderuje ty světy, takže co to je? Lone Lands. Takže sem nepůjdem. Tam není nic zajímavého. Potřebuji najít tu bažinu. Tamhle jsou Trollshaws. Škoda, že právě tady ten Lothorien je v takový nezajímavý lokaci, kde je všechno všude okolo takový nemastný, neslaný. Nic zajímavého. Většinou nebezpečný. Sakra, tady si to nepamatuju, že bych tady vůbec někdy byl. No jsem správně, jo, tady podle toho druhého domu to vím, ale... Jo, je to tady. O, jsem dobře. No tak to tady vemem takhle a já... No, dobrý, mám železo. Jsem chtěl říct, že jsem si nevzal nůžky. Hele, asi je... Je tady porucha renderování, je to vidět, že je to takhle fiklý. Tady by měla být ta bažina až někam dozadu, ale tady je ten... No, No tak, ono se nic nestane. Tady sem nebudu chodit zase až tak často, ale tady vidíte, jak je to takhle ufiknutý, to by nemělo být. Většinou se takhle nespawnují rovný zdi. Takže tady by snad nemělo vadit, když skočím do vody. Dobrý, tamhle se zjeví duch, ale tomu snad zdrhnu. Ano, už je tady. Netrefil mě. Dobrý, ale tady to jsou Trollshaws, ne? Ne, to jsou furt ty Lone Lands. Tady se nespawnuje tuším vůbec nic. Ale já tím myslím jakože úplně vůbec nic. Tady možná, jo, ne, vlastně spawnujou se tady ti jezdci, nebo jak se jim říká, ne, jezdci. Tamhle je jeden strážci, nebo tak nějak. Tady nějaký nový biom? River, aha. No tak tohle bude poměrně dlouhý pochod, protože, jak se jmenuješ? Ranger. Severský Ranger, dobře. Tohle bude poměrně dlouhý a nudný pochod, protože tady není nic zajímavého. Hele, jestli mě nešálí zrak. No výborně, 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 tak to jsem ani nečekal, to byla ta druhá varianta, kterou jsem chtěl najít. Kdo neví, co to je, tohle to je kraj, takzvaný. Tady se spawnujou hobiti. Doufám, že hned nějakýho najdem. Ano, nemýlil jsem se, je to skutečně tak. Možná, když budeme mít štěstí, tak dokonce najdeme 4 lístek. Fakt se tady spawnujou 4 lístky. A tohle tu jsou hobiti. Hobiti. Nazdar, ty se